skončila snídaně a začíná nástup na polední program. Dneska nám požádat o přízeň v Karlovarském kraji. Chceme, aby Kocourkov byl městem. Po dopoledním programu se všichni vrátí unavení a nemůžou se dostat dovnitř. A Dav se chystá napít a odpočinout si. Tak teď se dohadujeme, co budeme vařit k jídlu. A přemýšlíme, co budeme, kolik toho budeme potřebovat a co vlastně budeme vařit. Nebo 4 lidi. Já si myslím, že třeba vašeho věku, když bude takováhle brambora veliká, tak maximálně 3 brambora. To je Jirka a Zdeněk dělají veřejně prospěšné práce. A Palina je kontroluje. A tamhle zelení mají svou válečnou poradu. Jsou tu zelení? Ne, fialový. A také se dohadují o jídlo. Tak teďko nejtěsně před obědem a právě přijelo jídlo. Všichni jsou netrpěliví a čekají na svůj příděl jídla. Tak teďko jsme těsně před dopoledním programem a všichni se scházíme před budovou. Právě nám začala hra průjem neboli latrína. Takhle to vypadá, když někdo se bojí, že ho chytne průjem. Prostě běží. Nikde nikdo. Až průjem. Už asi nemůže. Divný vrážky, divný vrážky, pálo by sněh, pálo by sněh.
svého otce, budu se vdávat. Chci tě, Milado.